Takže po utkání přední na Motorlet poprosíme o krátký komentář bývalého hráče přední kopaniny a dneska trenéra Motorletu B, Davida Lukaše. Davide, co ten zápas dneska na kopaně, jak to viděl? Tak samozřejmě nás mrzí porážka, ale upřímně musím říct, že jsme měli problémy vůbec dneska hromady dohromady konkurenceschopnou sestavu. Domácí určitě vyhráli zaslouženě, samozřejmě byli lepší v zápase, první poločas měli územní převahu. Škoda, že jsme ten gol dostali v závěru poločasu, protože myslím si, že už některý starší hráči byli nervózní, už těžce na Libě nesli některé rozhodnutí rozhodčího i některé situace. A škoda, myslím si, že rozhodl ten první gol, protože kdyby asi nepadl, tak myslím si, že druhý poločas by byl trošičku jiný, ale je pravda, že my jsme dneska směrem, směrem dopředu de facto skoro nic neměli, když jsme tam měli nějaký slibný šance, potom ve druhém poločase tam vytáhl výborným zákrokem domácí brankář naší šanci, ale domácí hráli zaslouženě. Tam samozřejmě se čekalo i na druhý gol, protože samozřejmě výsledek 1-0 stále ještě na váškách a 2-0 je taková nějaká určitá definitiva, samozřejmě ve vašeho mládí s, na, zkušeností, takže když ten druhý gol přišel, bral z toho jako je ten zápas je rozhodnutý. Tak víceméně asi jo, protože uh, mě mrzí spíš to, že jsme dostali góly jakoby po centrovaných míčích ze strany, jsme propadli ve vzdušných soubojích v pokutovém území. Na druhou stranu zase mohli dostat příležitost kluci z dorostu, který dneska s námi šli a je to pro ně obrovská zkušenost. Jsou to ročníci 97, takže z tohohle pohledu aspoň takový pozitivum, i když prostě ten výsledek dneska nedopad. Uh, ambice motoletu v této sezóně, jste byli na desátém místě, je to klidný střed a samozřejmě vychovat hráče do budoucna? Tak úplně klidný střed to není. Samozřejmě rezerva působíme to, aby se rozehrávali hráči buď po zranění, nebo aby dostávali příležitost mladí hráči, což. Jakoby tu funkci plníme, samozřejmě nechceme hrát o záchranu na hráče, nevytváříme nějaký tlak. Teď máme prostě dvě kola, kde hrajeme s Radotínem a s Kolovratama, s Meteorem B potom, takže pokud zvládneme tyhle zápasy, tak si myslím, že bychom mohli mít klidný jaro. A ty jsi na kopaně působil, jaký byl návrat na stadion přední kopaniny, nějaký vzpomínky na dobu, kdy jsi tady s Ivinem Gilem a dalšíma borcema působil? Tak samozřejmě ty vzpomínky jsem božil, jsem viděl některé fotky, ale je to už <laughs> minulý století, takže já už některé věci si ani moc nepamatuju, ale je to příjemný, když tady člověk vidí některé lidi, který jsem tady zažil sám. David, děkujeme a ať se daří v dalších zápasech. Taky děkujeme.